Mládeži, po dlouhé době tu máme další díl historie animáků, kde se tentokrát podíváme na celou historii Chipa a Dalea. Chipmánků, kteří jsou u nás známí hlavně díky seriálu Rychlá rota. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře máte kartu odkazující na playlist historie animáků a dalších zajímavých videí. Jo, a nezapomeňte se mrknout na připnutý komentář dole pod videem. Chip a Dale je dvojice Chipmánků, kteří debutovali v roce 1943 v kraťásku Private Pluto. Bratři jsou známí svou pronikavou řečí, nenasytnými choutky a zálibou v neplechu, obvykle na úkor ostatních. Chipa lze identifikovat podle jeho černého nosu a jeho spojených předních zubů, zatímco Dale má větší červený nos, dva sousední přední zuby a chomáč vlasů na hlavě. Chip je z těch dvou rozumnější a mazanější, přičemž Dale je hloupější a bezstarostnější. Ačkoliv tato dvojice začínala jako protivníci psího mazlíčka Mickeyho Mouse Pluta, stala se ještě slavnější jako úhlavní rivalové kačera Donalda, počínaje krátkým filmem z roku 1947 Chip and Dale. V následujících letech se Chip a Dale stali jedny z nejoblíbenějších postav Disneyho. Byli dost populární na to, aby dostali svou vlastní, i když krátkodobou, sérii kraťásků a většího zviditelnění se jim dostalo v 90. letech s premiérou Chip and Dale Rescue Rangers, ve kterém byli představeni jako dvojice komediálních řešitelů zločinů. Chip a Dale se poprvé objevili jako bezejmenní Chipmánkové v roce 1943 v kraťásku s názvem Private Pluto, válečném filmu režiséra Garyho Jeronima, ve kterém se pokouší použít dělo jako skladovací jednotku pro své ořechy, k velké zlosti službu konajícího Pluta. Ve svém debutu se Chip a Dale více podobali realistickým Chipmánkům a postrádali jedinečné rysy, které by je odlišovaly jako jednotlivé postavy. Jejich návrhy se více podobaly neantropomorfním Chipmánkům z předchozích dílů Disneyho, jako je Sněhurka a 7 trpaslíků z roku 1937. Private Pluto potvrdil Chipovu a Daleovu zálibu v neplechu, jejich lásku k ořechům a jejich pronikavou řeč. Jejich vokální efekty v animáčích však byly urychlené bláboly a postrádali jakýkoliv podstatný dialog. Chipmánkové se vrátili v roce 1946 v kresleném filmu Squirters Rights, ve kterém se usadili v lovecké chatrči Mickeyho Mouse. Tento animáč byl nominován na Oscara za nejlepší krátký animovaný film v roce 1947, což byl první film nominovaný na cenu, ve kterém se objevili Chipmánkové. Jack Hanna, režisér animáče mezi mnoha dalšími krátkými filmy, se pokusil o znovu uvedení Chipmánků jako protivníků kačera Donalda. Aby se postavám přidala osobnost, blábolící řeč Chipa a Dalea byla vyřazena ve prospěch nahraných dialogů, které byly zrychleny, aby byly téměř nesrozumitelné. Vypravěč Bill Pete dále rozvinul postavy tím, že navrhl, že jeden z Chipmánků by měl být malý blázen, čímž tyto postavy odlišil. Hanna tento nápad využil. Tato rafinovaná interace Chipmánků se poprvé objevila jako titulní postavy v roce 1947. Jejich jména jsou slovní hříčky názvu Chip and Dale, odkaz na výrobce nábytku Thomase Chippendalea. To byl návrh Billa Texe Hansona, scénáristu ve studiu. Film, který se odehrává v zimě v rustikální chatě, ukazuje Chipa a Dalea, jak bojují o znovuzískání zásob jídla poté, co jejich domek na stromě pokácí a přemění na palivové dříví kačer Donald. Jak navrhl Bill Pete, Chip and Dale ustanovil Chipmánky jako individuální osobnosti. Chip jako inteligentní, ale nerozumný vůdce, zatímco Dale byl trapný, jednoduchý hlupák. Byly také přepracovány s jedinečnými fyzickými vlastnostmi, aby je lépe odlišili.
Chip and Dale byl hodnocen kritikou a v roce 1948 byl nominován na Oscara za nejlepší krátký animovaný film. Po úspěchu Chip and Dale se Chipmánkové objevili v dalších 17 kraťáscích v letech 1948 až 1956. Za jejich kraťásky byl z velké části zodpovědný Jack Hanna, protože rozsáhle pracoval na animáčích Kačera Donalda. Ačkoliv byl Daleův nos na titulární kartě Chip and Dale zobrazen jako červený, jeho nos byl v animáči až do Three for Breakfast zbarven černě. Jejich krátký film z roku 1949 s prázdninovou tématikou Toy Tinkers se stal třetím kresleným filmem s Chipem a Dalem, který byl nominovaný na Oscara za nejlepší krátký animovaný film, když byl oceněn Oscarem v roce 1950. V kraťasech Chip and Dale z velké části namluvili Desi Flynn a Jimmy McDonald, i když se zrychlenými nahrávkami. První solový výstup Chipa a Dalea byl Chicken in the Rogue, vydaný 19. ledna januára 1951. Animáč, který byl prvním příspěvkem do série krátkých filmů Chip and Dale, sledoval čipmánky, jak čelí kuřatům poté, co shodili zásobu žaludů do jejich kurníků. Po Chicken in the Rogue následovali dva další animáče Chipa a Dalea, včetně Two Chips a Miss, které byly vydány 21. března Marca 1952, kde Chipmánkové soupeřili o náklonnost zpěvačky z newyorského nočního klubu jménem Clarice. Třetím a posledním dílem byl The Lone Chipmunks, vydaný 19. dubna apríla 1954, který proti sobě postavil Chipmánky a notoricky známého padoucha Peta. Jejich poslední bitva s Plutem se odehrála v krátkém filmu Pluto's Christmas Tree s vánoční tématikou, který vyšel 21. listopadu novembra 1952. Jejich poslední konfrontace s Kačerem Donaldem, stejně jako jejich finální vystoupení v původní sérii kinokraťásků, byla v roce 1956 v Chips Ahoy, ve kterém bojují s Donaldem o vlastnictví modelu lodě. Před a po uzavření divize krátkých filmů studia byli Chip a Dale hlavními postavami ve své vlastní komiksové sérii. První díl byl vydán společností Dell jako součást jejich série Four Color a byl jednoduše nazván Chip and Dale Walta Disneyho. Celkem vyšlo 30 čísel, která vyšla v letech 1955 až 62. Druhý díl vydalo nakladatelství Gold Key a vycházelo v letech 1962 až 84. Chipmánkové se také příležitostně objevili v antologické sérii Walta Disneyho, často jako hostitelé epizody v roce 1959. Byli také pravidelnými maskoty v zábavním parku Disneyland, kteří byli přítomni od otevření parku v roce 1955. V 80. letech vznikla iniciativa oživit klasické Disney postavičky skrze novými animovanými projekty. Mezi nimi byl celovečerní animáč Mickey's Christmas Carol z roku 1983, ve které jsou Chip a Dale krátce viděni tančit na vánočním večírku ve Scroogeově minulosti. Chipmánkové se také měli objevit v hraném akčním animovaném filmu z roku 1988 Who Framed Roger Rabbit jako účastníci pohřbu Marvina Acmeho, ale scéna byla vystřihnuta. Tato iniciativa oživit klasické postavy přispěla také ke vzniku televizního bloku Disney Afternoon, který zaznamenal obrovský úspěch s premiérou DuckTales v roce 1987. Následoval akční dobrodružný detektivní seriál navazující na ikonické čipmánky od Disneyho s názvem Chip and Dale Rescue Rangers, u nás známý jako Rychlá rota. Seriál byl původně navržen Tedem Stonesem, aby v hlavní roli hráli myši, inspirované Indianem Jonesem, ačkoliv tehdejší generální ředitel společnosti Disney Michael Eisner navrhl použít Chipa a Dalea, takže show použila Disney postavy, se kterými lze pracovat. Seriál měl premiéru 27. srpna augusta 1988 a od té doby se stal jedním z nejznámějších, nejmilovanějších a legendárních majetků v historii Disneyho televize. Seriál také zaznamenal debut Tresse MacNeilla a Cory Burtona jako oficiální dabéry Chipa a Dalea. Zatímco MacNeil a Burton budou v následujících desetiletích dabovat Chipmánky, MacNeil bude občas dabovat oba.
V roce 1990 se Chip a Dale objevili ve své první videohře Chip and Dale Rescue Rangers. Po skončení Chip and Dale Rescue Rangers však Chipmunkové z velké části chyběli v animáčích, kromě cameu, ve zbývající sestavě Disney Afternoon a v roce 1998 v Mickey's Once Upon a Christmas. Až v roce 1999 v Mickey Mouse Works byly Chipmunkové zpátky jako hlavní postavy. U kraťasů vyrobených pro televizi se Chip a Dale vrátili ke svému tradičnímu zobrazení prostopážných výtržníků a protivníků kačera Donalda. Tress MacNeille daboval oba Chipmunky během celého seriálu a jejich řečový vzor byl méně srozumitelný než ten, který byl použit v Chip and Dale Rescue Rangers. Chip a Dale se objevili celkem ve 4 kraťasech. V průběhu roku 2000 se Chip a Dale neustále objevovali v animovaných médiích Disney, jako je House of Mouse, Myšmaš klub z roku 2001 a Mickeyho klubík z roku 2006, z níž druhý z roku 2006. Hráli také významné role v dalších hlavních produkcích, jako například ve videohře Kingdom Hearts, která vyšla v roce 2002. V roce 2010 se Chip a Dale objevili v nové sérii komiksů nakladatelství Boom Studios jako jakési oživení pro sérii Rescue Rangers. Kvůli špatnému přijetí však série po 8 číslech skončila. V roce 2017 dostali Chip a Dale vlastní sérii krátkých filmů vyrobených pro televizi s názvem Chip and Dale Nutty Tales. Spin-off počítačově animované dětské televizní show Mickey and the Roadster Racers, ve kterém Chip a Dale hráli vedlejší role jako zaměstnanci garáže Mickey Mouse. Chip and Dale's Nutty Tales sledovalo neštěstí titulárních Chipmunků napříč městem Hot Dogs Hills, zejména v honbě za oprchlým žaludem. Celkem bylo vyrobeno 18 kraťásků. V roce 2021 hrají Chip a Dale hlavní roli v původním seriálu Disney Plus Chip and Dale Park Life, který se skládá ze 7minutových krátkých filmů. Chip a Dale jsou v show vyobrazeni jako neverbální postavy. Během svého působení se Chipmunkové také setkávají s mnoha postavami Disney ze své historie, včetně Pluta, kačera Donalda a Clarice. V roce 2014 byl oznámen vývoj pro hraný akční film Chip and Dale Rescue Rangers. Projekt byl popsán jako původní příběh pro Rescue Rangers, ale zprávy se krátce po jeho oznámení přestaly objevovat. O 5 let později, v roce 2019, bylo oznámeno, že film, oficiálně nazvaný Chip and Dale Rescue Rangers, bude hybridem živé akce a animace a bude vydán jako exkluzivní titul pro Disney+. Film režírovaný Akivou Schaeferem se soustředí na Chipa a Dalea v podání herců Johna Mulaneyho a Andyho Samberga jako vysloužilé členy rychlé roty, kteří se musí znovu spojit, aby zachránili přítele před videopirátstvím. Tak to byla celá historie Chipa a Dalea. O kom byste chtěli příští historii animáků? Své návrhy mi napište dolů pod tohleto video. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr zvonek sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo u nějakého livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už zeď slávy patronů, kteří podporují chod a nezávislost této produkce. Mějte se.